mladší sestra, to tady je se mnou, pak jsem já, pak je můj brácha, bratr a pak máme nejstarší a to je sestra, taky holka. 3 holky, 1 chlap. Ty to sama hodně užívá, musím říct. Jo. Ale Furt nikam jezdí. musím říct, ten brácha je to lepší, jak ta mladší sestra, co je tady se mnou. Ale radši mlč. Je to moje video. No, ale radši nic. Já už chci tolik Tady mít svůj dát si pokoj. Okay. No, co dělám s tím? Je to takto tady obtáhnu a zkusím to vybarvit. Je to s ním těžký. To meleš. S tebou je to těžké. Ne s tebou. Ok, toto fungovalo. Překvapivě. A mě to baví dál. Tady toto nějak děláme tak, aby to nějak trošku vypadalo, ta díra. Co si myslíš o tom? Hej, co si o tom myslíš? Lidi, v pohodě říkám. Lidi, my máme ve třídě takovou naši partu. Ona je strašně divná. Takže extrémně. No dobrý, tak si Protože udělej. je tam 5 kluků. Dobrý, udělej si svůj YouTube kanál, tam ho tomu mluv, toto je můj YouTube kanál. Zeptej se mámy a udělej si ho. Co? Tam si o tom povídej, o svých problémech, toto je můj Já YouTube nemám kanál. problémy. Možná tak ty. Já mám problémů hodně s tebou. Měl by si radši koupit toto. No bych pryč už na postel nevypadne. Jo, no začím to v posteli. Protože nikde jinde nemám místo ani klid. No jak vy už jeden mám, ale tady nemám. Možná třeba mega, můžete mi napsat taky do komentáře, třeba co jste si přáli od Ježíška a jak moc se na ní těšíte, nebo jaký den, tak to v tom prosinci si myslíte, že bude nejlepší. Pro mě to tím už vypadne. A pro mě to bude určitě Štědrý den, to se setkám s rodinou a pak by to bylo 26. protože poletíme. Pojedeme k tetě, nebudu říkat jméno, kterou vidíme snad jednou za rok. Jednou jsem za víckrát. Jednou, 2krát, 3krát, max 3krát, nikdy jsem neviděla vícekrát ročně. Takže my u ní skoro nikdy nejsme. No. A pojedeme tam na obídek. My to tam zrekonstruujeme. No, umíš mluvit. A Víš, já taky. Já to taky neumím říct. Zrekonstruovat. Ne, radši nic. Ano, mám chtěla říct, že vás mám moc ráda. Akorát vám to chtěla říct španělsky, ale ono jí to furt nejde, ta španělština. Jo, určitě, víš. Ale... se učím od kde španělština. Ale třeba v Americe, v USA, tam se učí a španělsky furt. Jako my se učíme tady v Česku anglicky, oni se učí španělsky. Německy. No, a i německy, tak vidíš. Ale, můžu vám tady něco říct, to anglicky, jako anglicko mi mega dobře, tady můžu dát si se sestrou i anglický rozhovor, ale ona by nic to nepochopila a já bych to pochopila, že doslova včera jsem se volala s kámošem a ještě s kámošem. Kámoš 1 a jeho kámoš. No, pojmenujeme 1, 2 a já jsem 3. Takže můj kámoš 1, tak jsme mě domluvili, že budeme hrát, tak jsme si zavolali a hráli jsme Rivers. A on do hovoru přidal jeho kámoše, 2 prostě. Tak jsme se různě bavili a to, co bylo dobrý, bylo to, že on
ten kámoš jedničky se uměl hodně dobře anglicky. A já taky umím hrozně dobře anglicky. Teď jsme skoro celou dobu, co jsme se volali, tak já s tou dvojkou jsme se furt bavili anglicky. A jako můj kámoš, jako jednička prostě, jenom hrál hru a úplně jako nevěděl, o čem se, jako absolutně nevěděl, o čem se bavíme, protože on neumí anglicky, ten můj kamarád. Vy nenadáli na angličtinu. Co? Jak to, že neumí prostě anglicky? Protože má problémy ve škole. Má problémy. Jo, asi synku, to nevíš? Vlastně je to čel, dobrý typek. On je to kamarád, s kterým se furt peru. My se vždycky perem, my se vždycky naštveme, jakoby jsme na sebe naštvaný, poperem se a tak a pak najednou k sobě přijdeme, jak kdyby se nic nestalo a začneme se bavit, já nevím, o Fortniteu, o Minecraftu a já nevím co všechno. No, Roblox, Driver a také věci rád. No. Já ti vlepím! Já vlepím. Jo. Už do Austrálie. Jo, běž tam radši, běž do Afriky, běž do Ameriky, ne tam chci já. Vypadni pryč, jdi tam do Austrálie, já už zůstanu v Americe, ty běž na Já půjdu do Ameriky, ty půjdeš, já nevím, do Slovenska. Počkej, já se tady podívám na mapu. Na druhý straně. Já půjdu do Ameriky a ty půjdeš tady do Indie. Jo. Do Indie. No, protože to musí být stejně furt blízko u mě. Když jsi byla já jako v Americe a ty, já nevím, tam v Rusku. Ne, jdi do Ruska. Jdi do Ruska. Jdi do Ruska. Povedal. Vypadni spokoje. Hele, to je i můj. No dobrý, mleč. Dobrý, mleč už. Strom, a v podstatě hotový, je hezky smělej. A můžu sem nakreslit postavu třeba. To bude potom veselější. To bude možná vypadat hůř. Tak. 8. Úsměčku používám normálně na kreslení mých postav. Jako, nevím, co jste hlavně jako po mně chtěli za videa, teď mi řekněte prosím, co chcete hlavně aj jako za videa. Protože já nemám nápady a absolutně nevím, co vás baví a ani nevím, jestli kde sledují Češi nebo nevím, Slováci nebo tak. Jako vím, že mi sleduje nějaký Čech, který mi to dokonce psal i na mé video, kde jsem ukazovala hada vašeho. Ano, máme hada. Doufám, že jste to video už viděli, ale je to mé nejvíce sledované video. Vážně hodně. Taky. Nevím, jako, co byste hlavně po mně i jako samostatně chtěli, abych natáčel. Prostě teď i hned jděte do komentáře a napište mi, co vás napadlo natočit. Co jste nejradši vy natočili teď, kdybyste měli YouTube kanál. Když máte. Jako, nechci víc, že jste takový velký copyright, ale vážně jako hodně se mi líbí content Kosti a Sylvie. Jsou to hrozně dobrý youtubeři. Jsou to moje nejoblíbenější, já vám se napíšu jméno. Kostě a Sylvie. Tak, Kostě a Sylvie.
tak to ty youtubeři, já je úplně zbožňuji, to je úplně zbožňuji, jsou tak dobří. Také, jestli toto uvidí ty youtubeři, což pochybuji, hodně pochybuji, ale kdyby to viděli, tak bych byla tak ráda. A taky pokud by to viděli, tak bych se chtěla mega omluvit, protože já ji v podstatě kopíruji. Já bych ani kdybych jsem chtěla tady pomocí toho YouTube vydělat si nějaké penízky, jako, tak bych ani nemohla, protože jsem copyright. Ne, já kopíruji Kostu a Sylvie, protože jestli je znáte, tak možná víte to, že mají v partě Stelu. A ta právě, že postavila na půl kočky, na půl člověka. A co mě udělala? Skopírovala jsem si to od nich. Trošku jsem ji pozměnila, ale furt jsem copyright, viď? Jeď vymažu teď mi obrazek. Razíš mi obrazek vypadl. No já běžím. No a to je asi vše. To video už je hrozně protáhlé, já nevím ani jak to se stane, to vypípeme, jak udělám to pomoc. Prostě tady máte strom, tady máte video. A hledovka nejspíše nebude, bohužel ani nevím, jestli toto vydám teď na skle. Papa. Goodbye.